Ahoj, já jsem Petrosaurus, vítám vás u dalšího návodu, jak se vytvořit GUI. A dneska si ukážeme takovou metodu už takovou pokročilejší, kterou já používám docela často. Myslím si, že nám to také hodně usnadní práci. Takže public void on enable nemusíme ani dělat. A uděláme si teda třídu GUI. Nebo to GUI si uděláme tady v té hlavní třídě. Uděláme si inventory, click event, přidáme si tam listener, a my vlastně musíme stejně zaregistrovat eventy vlastně. Takže public void on enable, get server, get plugin manager, register events. A co tady mačkám jinýho špatnýho, tak new inventory click a this. Já ještě si to pamatuju. A my nebudeme dělat žádnou metodu public void open GUI nebo něco takového, ale uděláme si public static inventory inf rovná takhle. Ještě se nic nerovná. No a inventory i rovná se bucket.create inventory, owner bude null, size musí být dělitelná 9, tak dáme 27 a ještě za to název chatcolor.blue plus třeba inventář, inventář ne, prostě GUI. Tak úplně nakonec dáme return i a teď si vytváříme ty item stacky jako vždycky, ale my to uděláme ještě trošku jinak. Dáme si public static item stack. Uděláme třeba, že to bude teleportovat na nějaký lokace, takže třeba lokace creative. A my si ty items taky budeme takhle dělat statické. A budeme je rovnou používat pak tady v tom inventory click eventu. Takže item stack is rovná se new item stack a materiál.grass třeba return is item meta rovná se is.get item meta.set display name. Třeba jaký bude display name. No třeba creative a ještě tam musíme dát is.set item meta. Tak. No a i.set item 0 a item bude creative. Tak. Ano, my to můžeme dělat, že si takhle teď budeme rozepisovat všechny tyhle ty item stacky, ale my si vlastně můžeme použít naše znalosti a můžeme vlastně udělat si jeden item stack a do argumentu, do závorky si budeme zapisovat, jaký to bude materiál, jaké bude jméno toho itemu. Tak teď nevím, proč se mi to načítá, asi jsem zase někde něco zmáčknul, dobrý. Takže my uděláme public static item stack, item stack a jako argumenty si dáme materiál M a string název. Ještě bychom tam mohli dát list string lore. Tak importujeme. Tak no. A teď teda item stack is rovná se new
new item stack m, tak a return is. A teď teda si tam dáme item meta rovná se is.get item meta, takhle, a meta tečka set display name název a meta tečka set display name lore, ne display name vlastně, pardon, tečka set lore a is.set item meta. Tak to je další způsob, jak si ty items taky můžeme dělat, a teď tady dáme i.set item 1, aby to bylo na druhém místě, protože indexujeme od nuly. 0 je jakoby první místo v inventáři nebo v tom GUI. A tady si dáme item stack materiál tečka, to je jedno, třeba Apple, název bude survival a co je ještě dalšího, jo, list, ne, to se musíme udělat takhle, private static list string o rovná se new array list. To je možná nevýhodný takhle, tak pozor, to si ještě uděláme lepší tady. A tady bude normálně string, nebude tady množina. A tady bude list string h rovná se new. To teď dělám z hlavy, tak doufám, že to bude fungovat. New array list string a h.add lore, nebo ještě předtím, nebo musíme to takhle dělat. Dobrý, tohle to už je správně a tady bude ne lore, ale h. Tak výborně, a to lore bude třeba klikni pro teleportaci. Ještě můžeme chat colory, ale to teď nebudeme se zdržovat, to už zvládnete. Tak no a ještě bychom si to mohli udělat jinak trošku. To je jenom tak, aby jsme si ukázali víc těch metod, jakými to jde udělat. Ale tohle je, myslím si, že nejlepší. A samozřejmě mohli bychom to dělat i bez lore, to si budeme ukazovat. Přetěžování metod, to je, že můžeme používat stejný název, ale s jinými argumenty. Tak ještě to trošku. Tohle to vymažeme. Tohleto. A co ještě? Tohle. A tohle. No dobrý, teď se tím nebudeme zabývat. A teď teda public items, tak h rovná se new items tag, ne, nerovná se items tag h. A tady bude item meta a to je všechno. A teď items tag h rovná se new items tag materiál tečka, jo, ještě tady musí být čárka materiál g. Takže g, pardon, h.set item meta a return h. No a teď si budeme dělat item mety, takže třeba tady by měl být static a tady si teď budeme dělat private static item meta takhle, co jsem to zase udělal, takhle. No a teda m.set, ne, aha,
return m a jo, já už vím, pardon. Item meta rovná se new item meta. Jak to? Aha. Tak pozor. Dobře. Tak tady musíme si udělat string j a string ne l a item meta m rovná se, jo, tady by, já už vím, item stack ne, f třeba rovná se f.get item meta a meta ne, m.set display name. Jo, a tady tohle to nebudeme používat, teď se zbytečně nezdržujeme a return m. Aha, dobře. A teď teda tady si můžeme dát i.set item 2 a tady bude h a item meta m. Ježíš, to je složitý. Třeba co je survival creative, potom třeba tak minihry a item stack h a to je tohle, ježíš, to je hrozný, a materiál tečka třeba tady to a tečka třeba má tohleto. Aha. Jo, dobře, tak tady to uděláme nějak. Ne, dobrý, nebudeme tu metodu prostě nepoužívat, je to hrozná metoda. Ale taky touhle metodou jde. Ale myslím si, že nejlepší je tady ta druhá metoda. Jo, můžeme ji používat několikrát, i.set item 2 a item stack materiál tečka třeba tady tohleto. Název bude teda ty minihry a čárka klikni pro teleportaci třeba do miniher, pro teleportaci na survival. Tak. Jo, výborně. A teď teda ještě, tady nebude jenom inventory click event, ale dáme si tam i player interact event. Takže event handler public void on interact, mě se to nechce psát celý, player interact event importujeme a item stack is rovná se e.get item action a rovná se e.get action player p rovná se e.get player a if is se rovná null nebo is.get type se rovná materiál.r a .r a nebo a se rovná action tečka physical return. Ještě importujeme player
a if is.getType, pardon, se rovná, materiál tečka, tady tohle třeba netherrack, p.open inventory main.inf. Tak, je dobrý. Takže to nám otevře tady ten statický inventář. No a teď teda inventory click event zase můžeme pomocí metody switch event handler public void on click inventory click event importujeme a teď teda if e.getWhoClicked, ježíš, já tu závorku furt píšu špatně, e.getWhoClicked instance of player player p rovná se e.getWhoClicked, tady musíme dát add cast to player, if, teď si tady ještě uděláme item stack is rovná se e.getCurrent item, teď ještě co ještě, to je asi všechno. If is.getType se rovná materiál.r, ne, se nerovná materiál.r nebo is. Ne, is se nerovná 0. Jo, a tady nemá být tohle, ale tohle. A jo, is.getItem meta se nerovná 0 a is.hasItem meta. Tak if e.getInventory.getName.equals ignore case. Tady si skopírujeme název inventáře. Tak. A a teď teda switch is current item, pozor, switch, pozor, to je teda, is tečka, ježišmarja, jak to uděláme, switch is, jak to uděláme, if is se rovná main.creative. No. Tak teď teda switch is case main. Ne, tak is.get item, ne, get, ne, to string, ne, ježišmarja, jo, počkat, equals,
Ne. Tak bohužel to asi podle metodou, ne úplně přesně to nazývám, tak to tím asi neuděláme. Metodou switch is se rovná materiál main tečka creative třeba a p tečka teleport new location bookit.getWorld svět, to je jedno. Čárka 10, 64, 70 třeba. Importujeme location. Tak else if is se rovná mine tečka items, tak materiál tečka tak počkat, tohle si můžeme vlastně celý skopírovat. Jo, takhle. Tak. A p.teleport new location bookit.getWorld survival čárka 10, 64, 70 třeba a ještě jedna závorka. Tak a to třetí ještě minihry, ať to máme celý hotový. If is se rovná main tečka items stack. Tak p.teleport new location bookit.getWorld minihry, tak tady nebude svět, ale kreativ, ať to máme hezčí. 10, 64, 70 třeba. Tak, hotovo. Takže to je taková, myslím si, že nejjednodušší metoda. Je to mnohonásobně kratší než tady celý tohleto. Pak ještě tady tohle. Myslím si, že je to nejlepší způsob. Ještě bude tak asi 1 nebo 2 díly, kde si ukážeme ještě nějaké jinší způsoby, ale tenhle je, myslím si, že nejjednodušší. Takže děkuji za zhlédnutí a budu se těšit příště. Ahoj.